Je tady pan Odvárka, prosím? Je, tak to mě spadká men ze srdce. Tady mám pár zpráviček. Tohle je podle mě velmi zajímavý. Kuriozní operace zachránila rybce život na dalších 20 let. Operovali rybce nějaký nádor v hlavě. Vzpomněl jsem si na vánoční kapry. Co ty mají v hlavě, to nevím. Opilý muž přemohl nebezpečného krokodýla. Vypíchl mu oko. Tak to by mě nenapadlo, je dobrý to vědět, jakmile bude krokodýl. Na a je to. Bůh Hanumán, to je indický bůh, má průkaz totožnosti. Zjistil to nějaký úředník, který je poštovní doručovatel, když se mu pokoušel donést ten doklad. Zajímavý je, že tenhle ten bůh Hanuman, který samozřejmě nežije, neexistuje, má ten doklad, ten moderní, biometrický. Je to prej udělaný perfektně. Pak tady máme, jak se stát pracantem, dejte si kávu a krátký šlofíček. No tak to celkem všichni víme. A teď jde o to, čemu říkáme krátký šlofíček. Na šlofíčku se shodneme. A hazard v Česku čekají těžké časy, no to je dobře, protože dokud měli dobré časy, tak z toho nic dobrýho nekoukalo. A tohle je taky zajímavý, nejvíc pracovních úrazů vzniká za chůze, dámy a pánové. Čili vracíme se k tomu šlofíčku, je nejlepší hodně ležet. Pro vaše zdraví i pro moje. Tak, to by bylo všechno.